Strana 25, cvičení 4, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy, k obrázku vytvořte další úkoly a vyřešte je. Na sjezdu před chřipkovou sezónou se chřipkové viry museli představit i s certifikátem, na kterém bylo uvedeno, kolik lidí dokážou nakazit za jednu minutu tento údaj je uveden v závorce. Takže na ten sjezd se přišli podívat viry. Virus X, virus B, virus H1N1, virus H5N1, virus E. No, tak tohle jsem akorát slyšel o tomhle. A v závorce je číslo, které nám říká, Kolik tento virus dokáže nakazit lidí za jednu minutu? No, pane, to jsou výkonné viry. Bll. Tak, co máme tady vlastně počítat? Už jste slyšeli jméno některého z těch virů? No, jak jsem říkal, tady to má něco společného s prasatama. Virus X, virus urostlin. Hele, a když nás napadne virus B, tak máme opár, virus H1N1, to je prasečí chřipka, H5N1, to je ptačí chřipka, a onemocnění jater žloutenku, tak když dostaneme virus E. Jo, tak teďka už vím, s kým mám tu čest, ale tady jsem nic nemusel počítat. Kolik lidí mohou nakazit všechny viry za jednu hodinu? Tak pozor, tady v závorce je za jednu minutu. Tak to já si budu muset asi sečíst všechny ty věry za jednu minutu a ještě to vynásobit tak, abych dostal hodinu. Tak nejdříve se teda podíváme, kolik toho dokážou nakazit. Takže ten první virus 26 a já si to napíšu pod sebe. Ten druhý 41, ten třetí 85, tenhle 97 lidí za minutu. 32, ten žloutenkový. Tak, praví tečko, podtrhneme. Tak, dlouhý, pětých je. Takže 2, plus 7, 9, plus 5, 14, a 1, 15, 21. Takže jedničku napíšeme, dvojku přičteme. 2, 3, 5, 14, 22 plus 4, 26 plus 2, 28. Takže všichni dohromady nakazí za jednu minutu. Jo, za, jo za jednu minutu. 281 lidí ale já to nechci v tom B za jednu minutu, ale jednu hodinu. A těch minut má hodina 60, takže 281 krát 60, zase pravítko, pojď. Výborně. Tak, když násobíme tady písemně nulou, tak tu nulu sepíšeme a začneme násobit až od dalšího řádu. 6x1 rovná se 6, 6x8, 48, 8 a 4, dám si je do ruky, 4 prsty, 6x2 je 12 a ty 4 prsty, to je 16, takže za jednu hodinu tyhle ty kluci věroví dokážou nakazit za jednu hodinu 16860 lidí. Je to možný? No jo, je to tak? Dobrý, tak a C, to už nechám na vás s Dčkem. Kolik lidí mohou nakazit všechny viry za 14 hodin? No tak tady máte za jednu hodinu, tohle máte za jednu hodinu, no a za 14. Víte, čím budete násobit? A pokud za jeden den, kolika budete násobit? Jeden den má kolik hodin? O, už jsem se lek, že to nevíte, 24 hodin. Tak, násobte za chvíli, za chvíli ukážeme. Tak jste si zase pustili video. Takže za těch 14 hodin 236 040 lidí a za ten jeden den neskutečných 404 640 lidí. Jak jsou ty viry nakažlivé? Tak, a mohou chřipkové viry nakazit počítače? Ne. To je jenom schoda jmen. Oni jsou stejně nebezpečné a stejně rychle se šíří, ale. Víry, ne chřipkové víry, nemohou nakazit počítače. Chřipkové víry jsou nebezpečné pouze člověku. Takže tady to bylo takové počítání. Jenom chvilkama někdy jsme se seznámili i s víry, které nás mohou ohrožovat. Jo, a ještě bych tady zapomněl. Vytvořte další úkoly a vyřešte je. No a co takhle, kolik uh, by to mohlo nakazit za jeden týden? Zkuste to vyřešit.